já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si představíme nádhernou kolekci. A nebude to teda jenom jedna kolekce, ale rozhodli jsme se vám dát pořádnou dávku. A cože to je za firmu, cože to je za značku, je to vaše oblíbené Monary. Za mnou můžete vidět celou plejádu Monary a co si vlastně u nich povíme. Tak protože Monary samozřejmě sleduje módní světové trendy, ale oni to umí upravit tak, aby to bylo nositelné absolutně kdykoliv. A tak si ukážeme různé inovace a novinky právě u Monary, jak vnímají podzim a jak kombinovat tradičně anebo netradičně. Pojďme rovnou na video, protože za mnou už vidíte tu nádhernou hnědou s šedou. A cože to je za zvláštní kombinaci? O tom si povíme později. A je tady kolekce šedá a odstín hnědé camel, taková hodně teplá barvička. A já mám zrovna na sobě kombinaci, kterou úplně zbožňuju a je to zrovna ten inovativní střih, o kterém jsem mluvila. Je to mikina, která je zkrácena. Zkrácená do pasu, respektive tak jakoby lehce pod pas, právě pro kombinaci s vysokými kalhotami, se sukněmi, prostě s čímkoliv budete chtít, třeba i kraťasy, které jsou vysoko do pasu, bude to vypadat úplně úžasně. Mikina je takto střižená, když se na ní kouknete, mírně jakoby neoprenový efekt, takže drží tvár krásně. A zase vidíme klasiku u Monary, kdy se střídají nádherné nápisy, ať už je to mat, lesk, kov. Tato barva patří mezi top barvy letošní podzimní sezóny a vidíme opět asymetrii. To je z toho důvodu, že když ta mikina teda má už ten tvar do O, to vidíme, že se vlastně zopakuje tvar do O, už v historii ho používal hodně pan Dior, tak tady to máme trošičku ve sportovnější, aktuálnějším pojetí, tak vidíme, že vlastně ta asymetrie nám pomáhá tu postavu trošičku korigovat, aby jsme zase nebyli úplně jakoby do kulata. A tyto dvě šňůrky, které jsou opět vertikály v kontrastním provedení, tak nás potahují do výšky, takže ta mikina je absolutně delikátní. Kdo by měl trošičku obavu z toho, že je to krátké, tak já měřím 173 cm. Jsem poměrně vysoká a vidíte, že mikina mi končí správně, krásně mi kryje tu partii, kdy se obáváte uplesovaných sukní toho bříška, takže tady je to tak jako akorát. A ženy, které neumí pořád ještě zastrkávat ty kousky nebo si
jim nechce, nebo je to pro ně nepohodlné, tak tady máte střih, který to nahradí v podstatě. Takže návrháři vyslyšeli tady ten model, kdy jde o pohodlí, ale už tam nemusíte nic zastrkávat, už to jako drží samo o sobě. Pojďme na to sukni, o které jsem teď mluvila, protože za mě kousek absolutně dokonalý. Opět na plisování, horní partie, plisování je jemná a teprve ve spodní partii se rozšiřuje guma v pase pro pohodlí. O co tady vlastně jde? Někdy máte pocit, že plizované sukně nejsou to pravé pro vás. Přijďte k nám do Opavy na Ostrožnou, ty z vás, které mohou, a uvidíte, že to vůbec není pravda. Právě díky vzoru, který rozrastruje ten obraz, díky vlastně gumě, kterou když chcete už ukázat, tak ona bude tahat tu pozornost nahoru. A hlavně to plisování, které je tady jemné a vespod se rozšiřující, nám tu postavu právě krásně obkrouží a nepřidává to. Není to ten takzvaný silkoidní styl, jak říkáte, že budete jako selka, že vás to jako rozšíří. Není to vůbec pravda. Tady platí pravý opak. Když se budeme bavit o sukních, tak Monary umí věci, které jsou úplně jiné. Jak jiné? No to vám ukážu hned teď. Tak, máme tady nýty. Nýty, které jsou na podšívce, na spodní partii, jsou překrásné, kovové a nemají příliš velký lesk. Proto ta sukně, když se na ní podíváte, tak to plize. Nám tam dělá jenom jako takový závoj. A není to tak moc třpitivé. Co tím chci říct? Nejedná se o sukni, kterou byste mohli nosit jenom na příležitost, jenom třeba do divadla, jenom třeba, nevím, na ples nebo někam jakoby do společnosti. Ale tato sukně je myšlená teď a tady, k teniskám, ke kotníčkovým botám, prostě k čemukoliv budete chtít. A těch kombinací s touto sukní je úplně neuvěřitelné množství. Já věřím, že vám aspoň pár z nich ukážeme právě ve videích. Tak a protože tady za sebou mám strašnou spoustu věcí a byla bych tady moc dlouho, než bych vám ukázala úplně všechno, ale já vypíchnu takové ty aktuální trendy u toho Monary, kde vidím ten progres, kde vidím, že se změnily střihy, kde to jde skutečně jakoby hodně dopředu. Máme tady vestu, řeknete si, a vesty tady už byly. No taková vesta tady ještě nebyla. Ona je měkoulinkatá, s lehkým detailem, velmi minimalistická a čistá, s kapucí. Délka je velmi zajímavá, protože vám končí právě pod zadečkem a aby to z vás neudělalo takový kužel, takový obdélník, tak jsou tady na boku nástřihy. Dostupná je v této barvičce, anebo teda v takovéhle do béžová, velmi příjemná barva. Je to už o vás, co si do šatníku pustíte. Každopádně měkkost, hebkost a pohodlí je na prvním místě u Monary. Takže tady se můžete spolehnout, že ten materiál vás prostě okouzlí. Já si myslím, parťák na x let, parťák jako základ šatníku, na ten podzim se bude hodit a dnes je úterý, kdy natáčíme a je teda dost velká zima, takže už se hodí i tyto teplé kousky. Je tady spousta věcí, nevím, co dřív ukázat, ale musím vám ukázat ještě trička, protože modál, bavlna, kdo nezná, padavost, měkkost, hebkost. A vidíme tady právě tu aktuální barvičku jenom tak jako v doteku. Takže kdo ji nezvládá na plné ploše, jako ji mám teď na sobě já, tak pak vřele doporučuji takto si ji tam dát jenom jako, že tam je. A obrázek samozřejmě, který je ve středu zase, i když máme krémovou plochu, tak nám ten fokus, ten váš pohled dá přesně do toho středu. Nádherné vykamínkování po stranách, rolovaný okraj trička a možností je spousta, protože je to tady ve dvou barvičkách, takže krém anebo shadow, camel, tady vidíme taková ta progresivnější verze a taková ta verze víc nadčasová. Materiál, který ještě stojí za připomenutí a je úplně nový, u Monary se ještě nevyskytl za ty poslední 3 roky a je velmi, velmi příjemný. Tady se ten dotek nedá zprostředkovat, ale připomíná nám to broušenou kůži v měkkosti, v nádherné barevnosti
No a ty střihy, které nám opět pomáhají vlastně být vyšší, štíhlejší, kapsy, které jsou takto ještě jakoby se zipem, takže velmi, velmi pěkně vyhotovené kalhoty. A teď jako, my nikdy nevíme, jak to nazvat, jsou to kalhoty nebo tepláčky. Pohodlí tepláčků, vzezření kalhot, no a kombinace, která je prostě top. Když se bavíme o tomto materiálu, tak je tady ještě poklad, který uvidíte určitě na videu, protože si myslím, že na tom ramínku možná tolik nevyzní, jako na tom videu. A vidíme, že je to opět ten měkonký, jakoby velurovaný materiál, kapsy, ale co je tam hodně zajímavé, tak je počívka, nepočívka. No, on je to double face, to znamená materiál, který je takto zevnitř vlastně teplákový. Takže počívka tam není, takže bude velmi měkký, příjemný na cestování a třeba ty z vás, které řídí, tak to je takový ten kousek, v kterém vám bude moc příjemně. Je to přechodová záležitost nebo právě pro ženy, které nechodí příliš třeba ráno pěšky, ale spíš jezdí autem. Camel a šedá jsou absolutně trendy barvy. Jsou to barvy podzimu, která vlastně jsou úplně jinačí, než jsme byli zvyklé doposavat. Vždycky tam byla hodně černá na ten podzim a tentokrát opravdu jako ta hnědá začíná být tou barvou, která je teď a tady aktuální. A jakéže to jsou ještě barvy, které tady máme v kolekci v Monary, na to se pojďme podívat a pomohly mi Jana a vlastně naše úžasná Jituš, takže můžete vidět tu kolekci na ženě, která je věkově odlišná od nás s Janou. Můžete to vidět na postavě, kdy Jana má větší poprsí, je jiný typ, je menší, drobnější. To znamená, můžete se podívat, jak Monary sedí na různých věkových skupinách a různých postavách a o to nám jde, abyste viděli, že tato značka je naprosto úžasná a nápisy, kožíšky, velur může nosit prostě každý. We'll be right back.
další část kolekce Monary se točí kolem černé, ale pozor, není to klasika černobílá, ale já vám takto přiblížím. Ono je to totiž barvička do béžova, takže tam nevzniká tak vysoký kontrast a ženy, které obvykle nemůžou černobílou, je příliš tvrdá, ostrá, tak tady zajásají, protože tato barevnost vám bude slušet. Není tak výrazná, není tak kontrastní a dostáváme se do takového toho více středního kontrastu, protože ta bělená bílá skutečně vždycky dodá jakoby ostrost. Tady vidíme, že i ty kostky, jak jsou vlastně prolínané, tak to není tak výrazné. Ty kousky jsou úžasné, prostě tam ty detaily, já bych tady stála asi tak týden, než bych vám ukázala všechny detaily na všech věcech, protože ta kolekce je obsáhlá, ale ukážu vám právě ty trendy, ikonické, zajímavé kousky, které si myslím, že milovnice módy prostě, no bude to tady asi opravdu chviličku. Jeden držím v ruce. Kostka se nám dostává do popředí, je to ta naddimenzovaná kostka, ale vidíme, je úplně jinak zpracovaná do stylu mikiny, ale je to svetr. Asymetrie v podobě kamínku, ty vám musím přiblížit, protože to je nádhera. No a rozšířený rukáv a patent je udělaný takto velmi zajímavě z písmeny. Připomíná mi to už vrcholnou módu, kdy skutečně ten svetr už je takový jako skvost, taková perla. Co na něj, když je chladno? Mám tady další perlu. Mám tady vestu. Říkáte si, jo, kožíškové vesty, to už mám doma. No tuhle nemáte. A proč ne? No protože je to úplně jinak všechno. Na bočnicích můžete vidět řetízky, které vypadají dokonale oblečené. Já vám je právě obléknu, abyste viděli, jak to potom působí na vzoru. A mimochodem mám na sobě šaty právě z nové kolekce, kde jsou jemně proštíhlené. Není to ten klasický rovný střih, ale jsou jemně proštíhlené, lehce kopírují postavu. Ale je tady dostatek místa a vlastně vzor je správně udělaný tady vepředu, aby se nic nerýsovalo, abyste nemuseli třeba nosit stahovací program nebo nějaké stahovačky pod úpletové šaty. Což vlastně často tady řešíme, že úpletové šaty, pokud nejsou z hrubší gramáže nebo jsou dělány tak, že jsou jednobarevné a nejsou dostatečně od těla, tak nám potom dělají neplechu a orysují i to, co tam není. Takže tady vidíme, že ty panely na boku samozřejmě zeštíhlí a ten dvojitě pletený materiál se postará o to, že se vlastně nic neprorýsuje. No a já se zpátky vrátím k té vestě, protože ta je dokonalá. Je dokonalá a vidíte, že tady vlastně ty řetízky udělají svoje, že je to hodně, hodně zajímavý prvek. A samozřejmě pro ženy, které ty vesty třeba nemají rádi kvůli objemu, že jakoby mají pocit, že tady ta ruka je hodně od těla a pak jsou jako medvíci, jsou takové názory, já takový názor nezdílím, myslím si, že správně udělaná vesta sluší téměř každé ženě. Ale tady vidíme, že vlastně absence toho boku je pak velmi příjemná i na nošení v kanceláři, kde je třeba chladněji. Každý z vás pracuje úplně někde jinde a má úplně jiné požadavky na to oblékání. Takže komu je zima, tak tahle vesta je úplně úžasný kousek klidně i za stůl, protože se můžete volně hýbat. Když jsem byla u těch kostek, tak já u nich zůstanu. Protože je tady jeden skvostný kabát, který si nezadá skutečně s vrcholnými kousky v té nejvyšší módě. Je to kabát, svetr, každý to budeme vnímat jinak, ale každopádně ta gramáž je zase z dvojitě pleteného materiálu, takže bych řekla, že zvládne určitě to chladnější počasí. Ale co je na ně úplně dokonalé, mimo střih a samozřejmě tu kostku úžasnou, tak je opět nápisy takhle krásně udělané v kapuci a potom pásek. Pásek, který můžete otočit kamínkama nahoru, anebo si to přetočit celé a mít takhle čistý ten look. Je to čistě o vás, co vám vyhovuje zrovna v tom určitém stylingu, v tom určitém momentu. Takže i na takové detaily je myšleno u Monary. Máme tady ještě čistší kombinace pro ženy, které třeba mají radši jednobarevné plochy.
je to žinilka. Žinilka se nám vrací zpátky do módy, možná některé z vás si vzpomínají. Je to materiál, který já si pamatuju, když jsem byla ještě malinká a já jsem ho na mamince milovala, protože ona, když měla ten svetr na sobě a já jsem se k ní přitulila, tak to bylo úplně jako měkoulinkaté. Takže ano, ta žinilka má hebkost, měkost, pružnost. Všechno je tak příjemné na tělo, že to chcete nosit od rána do večera. Tady teda spíše tunikový střih svetru, takže velmi vhodné na legíny. Ženy, které mají radši ty prodloužené věci, tak tady spozorní. Raglan, krásně udělaný takový polostojáček. No a nápisy, které jsou vlastně vykamínkované v různých tónech kamínku, jsou dokonalost sama. Ještě tady máme černý kousek, protože je mi jasné, že tam je spousta žen, které říkají, vytáhněte to černé, já to chci vidět. Je vás hodně, co milujete černou. Opět jsme u chloupku, opět jsme u něčeho měkkého, plyšového, takového jako velmi příjemného, ale tentokrát kombinujeme s nylonovým materiálem, který najdete tady vepředu v kapsách, dole ve spod a aby toho nebylo ještě málo, tak to máme na rukávu a ten rukávek je potom takhle vykamínkovaný. Zase tón v tónu, černé kamínky, nic ostrého, nic výrazného, aby to křičelo, ale spíš, aby to udělalo takovou malinkou tečku. Takže kousek, který zase vidíme, že je to takový do pohody kousek, ani nepříliš do o, ani nevyštíhlený, ten si myslím, že bude úplně vás provázet moc rád celým podzimem a zimou. A je mi jasné, že některé zbystřily tady u téhleté bordo a růžové, tak pojďme se podívat, jak ta kolekce vypadá oblečena. Oblíbená bordo. Je to bordo, není to bordo a jaký tón to je ve skutečnosti? Hned vám řeknu, je to prostě studený tón. Takže ty, které máte rády bordo v teplém odstínu, v teplém podtónu, tak tady ne. Můžeme to vidět už s tou růžovou, že jsou to skutečně studené barvečky. Takže, ale zase na druhou stranu, některé z vás tady zaplakali u Camel a u těch teplých tónů, takže vidíte, že Monary je spravedlivé a ty kolekce my vybíráme tak, aby každá z vás měla možnost si vybrat tu svoji kolekci, tu svoji rodinku, kterou potom vlastně si vytvoříte a na tom, v tom podzimu se zachumláte do těch příjemných materiálů. Takže kdo ví o sobě, že je studený typ, tak tady jása, protože bordo v tomhle pojetí je nádherná. Má tam takový ten podtón, trošičku lilkové a já bych řekla, že to patří mezi takové vznosné barvy. Na mě vidíte šálu, která je vyhotovená z úžasného materiálu. Je takhle pružná, takže tak jakoby hodně vlastně s vámi takhle půjde. Je to takový zajímavý materiál a já vám ukážu, jak je široká a dlouhá. Ta šála je teda pořádná, bych řekla, že je její pořádný kus a bude skvěle vypadat. Ať už teda se do ní můžete zabalit vyloženě, když se podvlékáte a nechcete úplně ještě do kabátu, tak si do ní můžete takhle krásně zabalit a jít v podstatě. Tak. A když podvlečete mikinu, tak vám stále může být teploučko, anebo už na kaváty a bundy. Je to o vás, každý máme jinak nastavený ten organismus a každému je zima v jiných teplotách, takže
tato nádhera v Bordeaux. A já jsem opět u mikin, protože, co si budeme povídat, ta doba je taková, že ty mikiny začínají tak nějak jakoby se dostávat do popředí i v té eleganci. Různě se to kombinuje, například s kostkou. Takže rádoby klasické elegantní kalhoty, když se zkombinují s mikinou, tak dostávají úplně jiný rozměr. Dáte nahoru šálu a jdete. Komu je to málo, může přidat vestu v takovém výraznějším chloupku. On je trošičku, ta vesta je hutnější, jakoby udělaná tak, aby tam byl ten objem. A trošičku jinak než tato. Já bych ráda, abyste viděli ten rozdíl, že vlastně i ty horizontální linky jsou tady takové výraznější, rychleji za sebou. Tady je nechaný prostor, aby vynikl ten chloupek. Naddimenzovaná kapuce, takže je větší, dělá takový nádherný límec a zapínání je tady na háčky, takže je to taková fakt už jakoby a la kožešinová vesta a inspirovaná vlastně z těch klasických kožešin. Kapsy jsou samozřejmostí u Monary, takže tady zase najdete kapsy. A je to tam měkonka, hebunka, prostě kvalita těchto materiálů, jak jste u Monary zvyklí. Nádherná kombinace mimochodem. A když ještě zůstanu u té barvy, protože mě ta barva fascinuje, je jiná. A viděli jste šálu, tak ze stejného materiálu je vyhotovený svetřík. Ten svetřík opět trošičku širší rukáv, dole je zuženější ten rukávek. A aby, protože samozřejmě chloupky trošku přidají, vždycky vám trošičku přidají na objemu, tak aby jsme to nějak vyvážili, tak tady vlastně je nádherně udělaná asymetrie, kde se ten člověk, který proti vám jde, bude dívat na tu nádhernou jakoby kamínkovou légu. Takže je to udělaný svetr velmi moudře, velmi chytře. A je ženský, protože nám odhaluje partii klíčních kostí, takže já bych řekla, že je sexy. A když ho dáte třeba ke kožené sukni, koženým kalhotám, dodáme tam jakoby tu kůži, takže ten chloupek versus kůže, tak to je úplně neodolatelné. Klasičtější paní, nějaký klasičtější člověk, který má rád mikiny, ale toto už je na vás jako moc. Řeknete si, ježiši, kapuce, že jo, teď takový jako trošku volnější střih, ještě tady nějaký nátisk. Tak kdo si netroufne na tuto mikinu, která je teď aktuálně jako to top, tak může jít do verze, která je víc do elegance. A tady máme vlastně mikinu, která už ji určitě znáte. Ty z nás, které nás sledují nebo mají rády Monary a nakupují u Monary, tak znají tento střih. Je to ten otevřený stojáček a tady vlastně přidány zeštihující prvky, funkční zipy a sametové stuhy uprostřed. Takže udělá to takový ten zajímavý efekt. Ten samec se trošičku leskne. Je to mat lesk, takže ta mikina potom vypadá velmi vznosně. A kdybyste chtěli vytvořit total look, to znamená od hlavy až k patě v jedné barvě, tak je tady sukně, kterou už znáte, je to koženková sukně, máme ji v černé a máme ji takto v té nádherné bordeaux. Přes boky úzká, dole se mírně rozšiřuje, velmi pěkný střih. Takže vidíte, že ta kolekce je variabilní, je hravá, je to trošku něco jiného. No a jedna z nejkrásnějších kombinací, kterou bych tady ještě doporučila, tak je samozřejmě bordeaux a růžová. Je to barevná kombinace, která funguje a fungovat prostě bude, protože je krásná, je líbivá, je to prostě taková ta pěkná kombinace až do těch zimních měsíců. A tady mám u sebe takový základový kousek. Už mi to vidíte, ona je taková hodně padavá, ta šála, že ani nám tady nedrží. Takže doporučuji spíše na kabáty, než třeba na bundy, které mají lesk, protože tam, když byste to špatně uvázala, může to klouzat. Takže na kabátech to bude velmi krásné. Ale vrátím se ke svetru. Stojáček, široké rukávy, jemný detail, prostě úplně... Ten svetr je čistý, ale má krásné detaily. Měli jsme ho v černé, ale teď ho tady můžete vidět v šedé a nebo vlastně právě v té krásné světlé růžové. Růžová a bordeaux
už jsem říkala, pěkná kombinace, která vypadá velmi hezky. No a kdo by si chtěl ještě přidat trošičku cukrovější růžovou, tak máme tady i tuto. Stejný střih, jaký mám na sobě já teď v tuto chvíli, držím v ruce tady, akorát je tam jiný tisk. Je to neopren, který je trošičku pevnější, je takový jakoby víc technický, aby držel ten správný tvar, aby vlastně s vámi takhle plul, ale držel ten tvar, který mám definovaný. Když se podíváte na přehlídky světových módních návrhářů, tak neopreny tam prostě řádí zleva zprava. Je to materiál, který je současný, jiný, zajímavý a velmi, velmi příjemně nositelný, protože když to jednou zkusíte, tak si myslím, že si neopreny zamilujete. A s tím se s vámi rozloučím. Kolekce je velmi široká a nyní na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. A jednu vám řeknu, sklady u dodavatele jsou velmi, velmi tenké. Z těchto kousků, které máme vybrány my, tam je téměř nic. Takže jestli se vám cokoliv z toho, co jsme tady dneska povídali, líbí, tak objednávejte hned, protože já už to prostě neseženu. Kdo by rád navštívil naši prodejnu, náš obchod a rád se ty kousky vyzkoušel, tak aktuálně v Opavě na Ostrožné 38 všechny tyto kousky jsou k dispozici. Samozřejmě je čtvrtek večer a vůbec netušíme, kolik z vás si objedná. A v pátek ráno v 10, kdy otvíráme, už tady třeba tolik věcí nemusí být. Takže i ty z vás, které jsou opavské, tak klidně nakupujte na webu a nechte si to vyzvednout u nás na prodejně. Není to vůbec problém, prostě zaplatíte kartou a vyzvednete si na prodejně tady v Opavě. Já vám poděkuju, že můžeme dělat tento skvělý pořad, že vás bavíme, velmi ráda s váma komunikuji a když voláte na prodejnu a já tady jsem zvednu to, tak to je tak krásná energie z vás, když vlastně vy slyšíte můj hlas, poznáte mě a jakoby pobavíme se, třeba vám i něco doporučím a je to taková ta krásná energie, že vím, že to má smysl, takže vám moc, moc děkuji. Za celý tým La Gabriela, protože teď jedeme neskutečně rychle, vybalujeme pro vás kabáty, vybalujeme pro vás různé další kousky. Takže si to s námi užívejte, užijte si podzim a přeji vám překrásný víkend. Mějte se moc pěkně. Naschledanou.